Hledej, kočičku, hledej. Hledej. Hledej, kočičku. Tak je hodný, hledej. Tak je hodný, hledej. Hledej, Arisku. K noze. Kde je kočička? No kde je kočička? No ukáž kočičku, ukáž. Kde máš kočičku? Kde je kočička? K noze. No kde je kočička? Tak je hodný, tak je hodný. Tak je hodný. Ukáž kočičku. Tak je hodný, tak je hodný. Ukáž kočičku. No kde je kočička? Tak je hodný, tak je hodný, tak je hodný. Tak.